Life Riley. Přesně tak. Jinak nazdané lidičky, vítejte u menšího takového talku ohledně toho, co se děje, a podle mě je takový něco jako refresh. Já s tím tady inženýr si dá takového šlofíčka na chvíli, ale už je asi na čase jít, protože mě tady už nějaký fanoušek tady pronásleduje nějakou tu dobu. A co se vlastně všechno děje? Samozřejmě budeme mluvit o tom základním, jenom mapa. Tady vidíte vlevo server, je to helovický server, tím pádem je tady povolené mít helovické věcičky, bla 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 bla. A hlavní to, o čem chci mluvit. Jako vždy jsem si připravil menší takový zase notýsek, kde mám napsaných jenom těch pár nejzákladnějších věcí, o čem chci mluvit, že jo, klasika. Jo. Děkuju. Jinak já to tady vůbec neberu jako na nějaké vážné hraní, jenom takový for fun, marazmus se tady objevuje z místa na místo a není vůbec co řešit. Prostě úplně normální pohledová hra, kde je až příliš moc inženýrů. Nemyslíte si to taky? Asi já si myslím, že jo. Ale co? Hlavní, o čem chci mluvit, je teďka nadcházející, pokud jste si nikdo nevšiml, nebo stabilně nekontrolujete, jo, to je úplně nenápadný, nekontrolujete Steam, tak vlastně zase začala další možnost pro vás, a to, že se můžete znovu být zvětšení něco jak když byla velká válka, tak tentokrát je další možnost a tentokrát se to jmenuje letní party, a ono se zamenší 3. Je nějaké, jak jsem říkal, jedná se o další možnost, kde můžete být zvětšeněním, nebude to zase taková nějaká super bojová situace jak předtím, wow, tam je sentry. Ale stejně já si chci vzít nějakou helovnickou postavičku, třeba tady z Kokíka. I když já tady mám demomena, vezmu si demomena, kterého ještě upravíme o něco. I když jako vždy bych zase mohl tady ukazovat a hrát jakože Spyrem, kterýho tady mám už připraveného, jediný co je na něm změněnýho, tak je ta maska, jinak je to takový tradiční můj setíček, který tak používám. Teleportus Brownies Forever, wow. Budu rád Brownies. OK, tohle bylo fakt hafo rychlý. Já jsem tady to měl na míře jemně. Myslím, že ještě nad Soldierem. Myslím, že myslím, že nemám nastavení nějaký hlubnický set extra, až se vykaje na ten Lucky. Ani tohle hlubnickýho, když si tak uvědomíme, nemám. Ale co už. Vezmeme si nějaký raketomet, který je příslušný. Ano, festival, to byl nejlepší. A dáme tady k zombie. A na hlavu mu dáme tady k Octore. Vypadá to úžasně, s tím bez to bazooka to vypadá úžasně, ale... Proč ne? For fun. Jo. Ale kam bych... Nějak bych to tam tu sentrinu to... Hop, hop. Aha, to už není ty. To je fel jak svině. OK, ten soldier tam střílí. Jo, on má vlastně tu flagu, že jo, na zádech. No, to je teda jedna možnost, jak se znovu zvětšit. Říkám, nebude to žádná nějaká bojová akce, ale že to bude prostě něco jednoduššího. Ale máme bombu. Bom, on je stačil zabít. Dále nové LP. Určitě všichni jste si všimli, že je tady jako vždy náš milovaný Summer Sale. Moje peněženka normálně brečí a krvácí každým dnem, když slyší, o jaké slevy přicházím. No to spíš je já, moje peněženka naopak brečí z toho, že ty další slevy přichází a podobně, a já jsem strašný na tohle. Já bych rád tak koupil různé hry a dělal z nich let's play a podobně, ale jako peníze nejsou zase neomezené, což je škoda. A nemám žádného sponzora, který by mě takhle sponzoroval, až na jednu hru, kterou jsem teďka nedávno dostal od jednoho fanouška. Přesně tak, dostal jsem jednu hru a to děkuju Spy, že jo, to jsem potřeboval, pořádný backstep dozadu mluvím. Dostal jsem o ní Papers, Please. Je to dat, a já doufám, že to přečtu správně, dat výkaz, ok, jako jo, dobrý, fakt, bomba, když jsem duch.
A za tomu moc děkuju a společně s tím tam bylo hodně předání všech jako dalších dobrých videí a podobně a já určitě budu chtít právě, že samotný Papers, Please natáčet, protože jsme vlastně máme na to, no někde nějak máme načnutou sérii a nebylo by zas od věci se k ní nějak vrátit, jenomže ono to máte těžký jako, já myslím takhle, Papers, Please jsem teda trošku zapomněl, že jsem neřekl vlastně, že máme rozjetou sérii Prison Architects Modern Papers, Please. Proto jsem to tak jakoby zdůrazňoval to, že máme rozjetý něco jako Papers, Please, na to rád, že to úplně tak není pravda, hej, teď jsme to nechce. Au. Musíš tam ještě blíst, dát schytat raketu, hop. Jediný tady k Black Box má, to si pomáhají. Jo, tohle je ta nejlepší čas, kdy Marasmus střílí ty koule a je smrtelné. No, ale jinak, jak říkám, mám určitě připravených mnoho různých nových her na Let's Play a fakt převážně zase se vrátíme k takové té době, kdy jsem hrával Alenku a všude byly jenom tady vlastně videa jakoby bojovkového ražení. Bum. Bum. Jsem Masters. Hop. Odpadí mi to daleko. Nic. OK, bom, díky. Akorát, že mi to moc nedobilo životy. No, tak určitě se těšte na nový sezónu Blizzard Let's Play, v brzké době. Jestli to teda nevíde, tak jako, já teda hlavně doufám, že se k tím dostaneme, protože fakt musím uznat, zatím se koupil docela dost zajímavé hry a stále Summer Sale je v plném průběhu, tak přemýšlím a čekám, kdy přijdou na řadu ještě další superhry, které bych měl a chtěl rád pro vás natočit. No a je tu poslední věc a to je vlastně tak jak moje konzervový efekt mého mikrofonu, ne, není to ani tak mým mikrofonem, ale je to tím, že vlastně v této době je můj pokoj lehce v rekonstrukci, to jsem tolika zmiňoval jak na livech, tak ve videí, tak všichni snad víte o tom, že tady nějaká rekonstrukce je a že prostě momentálně je tady hodně místa, tím pádem se ten zvuk rozléhá. Je to menší cena za to, že aspoň máte nějaký ten, jak kdyby ode mě let's play, video nebo něco podobného. Jenom dotyčím tady tomuhle videu. Nikomu jsem nic neříkal, že tady takovéhle video budu natáčet, jak nikdy. Tohle je prostě věc, kterou já tady točím jenom tak ze své vůle z volného času a chci vás prostě informovat o stabilním krvi stavu celého channelu a podobně a mého natáčení. Jako mám už teďka volno, říkal jsem to, ale fakt já když k němu doběhnu, dobrá, že vlastně mám volný čas a chtěl bych nahrávat, ale pokaždé buď něco mi do toho vleze, nebo prostě mám tolik času, že nevím jestli chci nahrávat, nebo jestli mám náladu, snažím se k tomu vrátit, ale fakt snažím se jako občas se mi stane, že třeba něco, jako kdyby spíše se radši něco kouknu a nenatočím nic, ale furt mám takovou víc touhu hrát prostě něco. A víš, to prostě někdy do bety, protože fakt, jako ne, že by tam si něco změnilo, ale prostě nálada, chuť a podobně. I když mám i jiné hry, které bych mohl taky hrát a podobně, tak prostě furt je tam to nutkání se zlepšit, je prostě furt chci být lepší, zlepšovat se v různých věcech, třeba například v Loose Canonu, který jsem teďka hodně často zkoušel použít. A jako není to tak špatný, ale někdy fakt je to ohubující, jo. Ale není špatný, nedávno jsem zkoušel i hrát za Spy, zkusím někdy fakt udělat nějaké taková ta videa, kdy vlastně budu hrát za jednu postavu a podobně a vy mě budete prostě určovat. I když tím se naskytuje i otázka, jak to vlastně dáčku bude i se samotnými tutoriály. Ty tutoriály z Team Fortress 2 v podstatě skončily tím, že jsem tam udělal naposledy Spy a nějak jsem se k tomu dále nedostal. A nyní je tady pro mě další, my fanoušci dáváte další jakoby challenge,
to řekl takhle, abych točil tutoriály. Hej, cože, ten marasmus je tam, no prčic. O mě se nezajímej. Tak, další challenge v tom, že abych natočil tuto tutoriál na Soul Steelmaker, který ani já tak jako kdyby tutoriálově nevím, zda bych zvládl, protože Soul Steelmaker ovládám do jisté míry a není to zrovna úplně pro skill a podobně, že jo. Známe super skill 360 a podobně. Prostě to ještě není ono, ale s těma Team Fortress videama určitě možná bych se vrátil k tomu a prošel trošku různé jako kdyby taktiky možná nebo něco takového. Aspoň do například do Man vs. Machine, kde je tam taky ještě furt něco, co se dá hodně vysvětlovat. Tak. Kolik? Jo, stůl. Tady ten mocí marasmus je fakt hodně zajímavý. Že vlastně má ten marasmus, který se schovává, to je takový hodně zajímavý. Jo. Nejzvláštnější je dobře, že nebere ten žádný životní život. Můžu mu aspoň dát jakože takhle z něj dostanete nějaký ty, ale ono nic. Oka, spaj mě zastřel. No, ale fakt to všechno je jenom tak hodně nějakého předpovídání do budoucna. Jako, jak všechno vyjde, nebo jak to bude vypadat, hej. BOOM! Haha, dostal tě i duch, co kámo? Můj duch je silnější než si smysl, muhahaha. Vím se, bro. Jo. Jsem si myslel, že tady někdo už cheatuje, já... No, ono totiž na tenhle server jsem přišel tak jako, že mi pomohl fanoušek, ale nemám rád právě, že server, který nejsou od Valve, protože je velká pravděpodobnost, že se totiž tam může být cheater a podobně, což teďka slyšíme hodně. Třeba z Counter-Strike, jako rád bych se třeba i věnoval víc Counter-Strikeu, ale prostě... nedokážu se tomu sám kdyby mu dostat. Ani když mě napíšete vy fanoušci, tak nějaké asi mi tomu nechce, protože prostě... A ještě si půjdu zahrát to TF-ko. I když jsem hodně sám osobně i zvědavý, když mě to tak připomíná na competitive Team Fortress, protože to bude hodně zajímavý. A hodně by mě zajímalo, co z toho bude, jestli jako Team Fortress budete nějak vydělávat jako v... Padebože, to jsou zvuky. Jo, vlastně myslím to. Jestli to vlastně bude něco jak v Counteru, kdy vlastně budete moct vydělávat na různých itemech o něco víc. Ono i tak teďka se hodně na tom vydělává, ale představa toho, že byste vydělávali ještě dvojnásobně víc nějak díky tomu, jakože by tam bylo prostě... Nedá. Tomu říkám BD, kámo. A jako... Určitě by to chtělo něco jako kdyby odměny, aby to lidi prostě lákalo hrát ty kompetity. Ne prostě jenom takový to další bezduché, jednoduché Team Fortress zabíjení, ale aby to mělo smysl. A to teda ode, podle mě. Podle mě by to mělo mít smysl. Jinak doufám, že aspoň jsem vás informoval o stávající... Wow, ty jsi dobrý. Má Australia. Že vás to informovalo o nastávající situaci čenu a podobně. A že aspoň jste získali menší přehled o tom, co vlastně dělám a co se bude dít. To je úplně nepodstatné. A jinak se s vámi teda loučím. Jinak uslyšíme se u dalšího videa či livestreamu. To měl být dneska, pokud to bude dneska. A zatím si mějte. Zdar.